Na počátku bylo slovo, to slovo bylo u Boha, to slovo bylo Bůh. To bylo na počátku u Boha. Všechno povstalo skrze ně a bez něho nepovstalo nic, co jest. V něm byl život a život byl světlo lidí. To světlo ve tmě svítí a tma je nepohltila. On byl tesař z Nazareta, jmenoval se Josef. Ona se jmenovala Marie. Ti dva spolu byli zasnoubeni. Každou chvíli lítal po zemi anděl s nějakou radostnou novinou. K Marii přišel anděl až na dotek, když zrovna seděla před svým domem a říkal: neboj se, budeš mít syna, bude se jmenovat Ježíš, ale budou mu říkat Boží syn. Marie o tom přemýšlela a radostně pozvedla oči k nebesům. I k Josefovi přišel, jemně ho probudil a řekl: neboj se, přijmi Marii. Budete mít syna, který vysvobodí všechen lid.
Další den se Marie vypravila do hornaté oblasti za svojí příbuznou Alžbětou. Prý také čeká dítě, také by to měl být syn, také už pro něj mají se Zachariášem, jejím mužem, vybrané jméno. Měl by se prý jmenovat Jan. Marii a Alžbětu toho tolik spojovalo. Zůstali spolu dlouho a moc se těšili. Tou dobou císař Augustus vydal nařízení, aby se každý zapsal v tom místě, z kterého pochází. Marie, patříme k sobě, tak musíš se mnou až do Betléma, řekl Josef, aniž by věděl, co všechno to bude znamenat. Vydali se na cestu. Putovali dlouho, stejně jako mnoho dalších. Když králové a císaři tohoto světa řeknou jdi, tak musíš jít. Už je nejvyšší čas, aby se objevil docela jiný král. Když konečně došli až do Betléma, většina jim dávala najevo, že tu pro ně není místo. Až jeden muž u sebe pro ně místo našel. V noci se tam Ježíš narodil. Pastýři byli spolu a zrovna si povídali o tom, co je čeká. Objevil se před nimi anděl a začal, jako vždycky, slovy nebojte se. Pak jim tu zprávu řekl. Narodil se vám král a vy jste první, kdo se o tom dozvídají. Tak pojďte až do Betléma.
andělskou zprávu nemohlo nic zadržet. I králové z dalekých zemí, když viděli na nebi hvězdu, co zářila jasněji než všechny ostatní, hned jim světlo. Narodil se královský syn a vydali se na cestu. Hvězda je zastavila v Betlémě nad domem, kde se to stalo. Než vešli dovnitř, zamávali ještě nahoru k nebi. Nebe, plné tančících andělů, rozeznělo svou nejkrásnější píseň. Sláva Bohu a pokoj na zemi pro všechny lidi. Nebe a země musí být propojeny, aby se tento svět stal domovem. Proto přišli všichni a klanili se právě narozenému dítěti. A Marie se ho jemně dotkla. Začal příběh, který trvá už více než 2000 let. Příběh, který se každého dotýká.